Ve středu 10. května proběhlo ve sklepěních Svaté hory akce pod názvem Noc literatury 2017. Pojďte se podívat společně s námi, jak to tam vypadalo. Vlna odchodidel a příval pomstychtivých myšlenek. Viděl jsem rudě, zvedl jsem hlavu a najednou jsem stál proti svému zrcadlovému odrazu. Netušil jsem, že dokážu vypadat tak divoce. Roztrpčeně na mě hleděly zarudlé oči, spodní rece mi třásl. Ten neznámý chlapec, který se na mě bez zábran ďábelsky díval, mě fascinoval. Někdo ho měl za náruživou dračici. Myslel si, že jsem, kdykoliv to spolu děláme. A já chtěla, aby si to myslel. Když jsem byla mladší, nepřemýšlela jsem, proč to tak chci mít. Prostě jsem dělala, že jsem. Vypnula jsem tělo do oblouku a dýchla krátce a horečně. Je to jedna z výhod ženství, že člověk může předstírat. Aspoň jsem si to celou dobu myslela. Kde muž musí něco předvést, žena může předstírat. Pak mě to fingování jednoho dne přestalo bavit. Nebo to možná nebylo tím, spíš jsem chtěla prožít, co prožíval on. Tu obrovskou extázi. Odkud se bere? Jaká je ta extáze? Když jsem o tom pověděla a prosto ho to zdrtilo, tak dobrá jsem v tom finkování byla. Probíhá akce, která se jmenuje Noc literatury. V Příbrami probíhá úplně poprvé. A je to vlastně společná akce knihovny Jana Drdy, spolku Ve čtvrtek, Gymnázia pod Svatou horou, a ještě je zapojená firma Nemeton Realizace a doufám, že jsem na nikoho nezapomněla. Dohromady tady bude 10 vystoupení a 8 účinkujících. Říkala jste, že 8 účinkujících tady čte nebo vystupuje jiným způsobem. Jak bylo těžké je sehnat pro tuto činnost? Není to vůbec žádný problém, protože všichni to dělají rádi. Je to jejich koníček, v případě herců je to jejich povolání. Že jsem v první chvíli zmateně stuhnul. Co se to děje? Pak jsem se vzmužil, zabrl variantu Beverly a pokusil se ji napodobit. Jenže zbytečně. Měla mnohem větší pusu než já. Její sliny mi tekly po bradě, rty mi přelila přes nos, obočí čelo. Za chvíli jsem měl celou hlavu její otevřené puse a cítil jsem, jak mě pod tlakem průdušek stahuje hlouběji a hlouběji. Druhý den jsem Marinu poprosil. Celá akce Noc literatury 2017 proběhla ve sklepěních Svaté hory. A jak se to stalo? Sklepení pod Svatou horou jsme objevili tak, že když v roce 2016 probíhala kompletní rekonstrukce Svaté hory a později bylo teda zprovozněné i Svatohorské poutní muzeum, tak jsme se tady byli podívat. A ve chvíli, kdy jsme do těchto sklepení vstoupili, tak jsme věděli, to je přesně ono, tady bude Noc literatury. Pane místostarosto, vy jste se zúčastnil Noci literatury, která probíhá na Svaté hoře. Co říkáte na tu akci a na ty prostory tady? Tak já myslím, že prostředí je tady nádherné, je to pohodový večer s krásnými knížkami, takže k tomu není co dodat. A o tom, že je to úspěšná akce, svědčí je to množství lidí, které přišlo dneska. No a jak jste na tom vy a četba? Máte vůbec při své vytíženosti čas číst knížky a pokud ano, máte nějakou svoji oblíbenou? Musím říct, že dlouho jsem nepřečetl knihu a byl jsem rád dneska, že jsem si tady poslechl alespoň pár úryvků, tak čtu nejvíc materiály do rady, do zastupitelstva, ale těším se, že až pojedu na dovolenou, tak si vezmu sebou nějakou knihu. A co se týče knih, které se mi líbí, tak hodně mě oslovují knihy od Dana Browna. A co nám řekli účinkující na Noci literatury?
No tak já jsem četla knihu norské autorky s takovým zajímavým názvem Už budu a opravdu pojednává o tom, kdy už bude. Tak kniha je napsaná vtipně, sebeironicky a doufám, že teda, nebo bylo vidět, že diváci se baví, tak doufám, že si ji i třeba přečtou někteří. Četl jsem knížku německého autora Joachima Meyerhoffa, kdy to bude konečně zase všechno takové, jaké to nikdy nebylo. Ty jsi četl jednu tu kapitolu z knihy, jaká ta kniha je, četl jsi ji? Knihu jsem četl, teda zbývá jí mi ještě dočíst poslední 3 nebo 4 kapitoly a je to krásná, vtipná knížka, i když místy trošičku na zamyšlení. Za knihové Blumen ritt, wo sind sie geblieben? Za knihové die Blumen sind, was ist geschehen? Sag mir, wo die Blumen sind, Mädchen pflegten sie geschwind. Wann wird man hier verstehen, wann wird man hier verstehen?